10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Před piklou, za piklou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Už jdu. 10. Na schovku. Co jsi zahrál něco akčnějšího? Třeba imaginární přestřelku. Tak jo, dámy a pánové, začínáme! Super, teď bych nejradši hacknul databázi FBI. Ty, já jsem než dobrý přes počítače, vej? Jo, no, jak to víš? Máš brýle. Ale nemůžu najít svůj mobil. Zahráme si takovou hru. To je jenom filmu. Já vím, ale Davide, každopádně jsme ti schovali někam mobil. A kde je? Na to musíš přijít sám. Dáme ti hádanku. Proč to z vás nemůžeme vymlátit? Je nás víc! No, zmlátit nás můžete, ale mobil nenajdete. Každopádně, první hádanka. Vincent, já mám zlatý plásy oblékám. Jo, to je jasný, to je Leonardo DiCaprio. Není to člověk, je to místo. Tak hledejte. Vy víte, kde je hodně misí? Chcete v mé peněžence? Ano, na ty plínky. Hele, mobil! Není to ten můj? Ten mobil by šel. Nechám se, když jsem si ho našel. To by šel. Hele, někdo volá. Zvednu to. Halo, je tam někdo? Druhá hádanka. Růže jsou červené, fialky jsou červené, i tráva je červená. A je, sakra, hoří mi zahrada, pomoc! Nevíte, co by mohlo hořet? Přece ampál, když demonstrovat. Strašně. Hele, mobil! Jo? Není to tvůj, Davide? Jo, je. Jo, je to on, máme ho! Mám ho, jo! To jsme ale pěkně vyprankovali, to musíme dát na Facebook. Nemůžu najít svůj mobil. Já taky ne. A sakra. Zahrajeme si takovou hru.